vynáší, on to neví, a vynáší na něm prokletí. A to se táhne s tebou celý život. A jedině Kristův kříž, křížová krev, tohle se všechno ruší. Když si ty nerodíš nějakou lávkou, pod lávkou, nad lávkou, to ti může být šmachouk. Důležité je, jestli si přijala a pozná Ježíše. A pak to provedeš, amen, haleluja! Takové ty řeči, já mám nejradši. Protože já jsem to dříve fakt, a je to tak, když třeba přijedu na, je to tady na lásku, je to tady, jako, když se člověk baví s těma lidma, ale to je všechno nesmyslné lží. Ale je dobré, aby ti lidi to slyšeli. Haleluja, pojďme dál. To je perfektní, takže pojďme do druhé, do dvojky, pojďme v Korinském, první Korinském 2. Taky krásná věta. To jen potvrzuje to, co tady říkám. Pavel tady říkal, rozhodl jsem se totiž, že mezi vámi nebudu znát nic než Ježíše Krista. A to Krista ukřižovaného. Ano, všecko je to, v podstatě všecko je to jenom o tom kříži. Lidi, tam se zjevuje celá sláva. V podstatě celé gro křesťanství je tom, že ten kříž, ale ty máš zjevený a ty to své zjevení, které se dostala z nebe, přenášíš pak dál. Přinášíš to mezi své známé a tak dále. Pokud to ti lidi nepřijmou, to je tragédie. Ne pro tebe, ale pro ně. Protože to je průšvih. Proto, jak jsem říkal, třeba těch katolicích, třeba Zdenka byla hodně překvapená, že já za ty roky mám už letité zkušenosti. Jedna je pravda, že těch lidí to musí chtít. Je to všecko, co ona vůle. Posledně ty nikoho nemůžeš lámat. Já jsem to dříve tak dělával, protože já jsem to myslel fakt dobré. Jo, že jsem chtěl, aby ti lidi byli tak spasení, tak kdo by nechtěl, že? Aby byl všichni do nebe. Já neznám člověka, který by chtěl, aby došel do pekla, komu nevěří. To člověka neznám. Ale člověk právě to myslí dobře a chováš se jak fakt slon v porcelánu, protože uděláš, aspoň teda já jsem udělal víc škod než užitku. To je průšvih. A proto jsem to dal hodně opatrný a pokud ten člověk fakt nechce, tak ho prostě nebudu lámat, protože ono to fakt není dobré. Ono to nepřinese snažné ovoce, ale takže ho rozluží, aby se ho popudí, on se popudí, protože to by za tebe úplně zahořkne. To je to, o čem mluvil biskup Vojtek na tom meetingu. Víte, co se tam byli večer. A ono, ten kořen hořkosti, to je hrozná věc. A ten v podstatě brání, aby pak Duch Svatý mohl cokoliv udělat mezi námi. Takže pokud mezi náma bude kořen hořkosti a jeden druhému bude mít nějakou hořkost, a je něčem, je jedno. Je proto dobré si všechno myslet někde nerozumění hned, pokud to je, tak hned z očí do očí, v klidku, v pohodě, sednout, protože to je ještě dobré, to se vyřeší, to je to dobré. A pokud nějaké kořen hořkosti je, tak je průšvih, protože Bůh mezi náma nemůže nic dělat, protože si hořkost máme, je? Haleluja. A to je průšvih, nemůže dělat nic. A pojďme ještě dál. Pojďme ve dvojce a přečteme si 6 až 7. Jako já bych mohl přečíst se, ale já to schválně tak rozsvazuju, vychytám mám takové ty důležité věci. Takže pořád jsme v Korinském 2. kapitola 6-7. Moudrosti se učíme, to je taky důležitá věta, poslouchejte dobře, to je taky, tomu jsme taky nerozumné roky. Moudrosti se učíme, ale jen ty, kteří jsou dospělí ve víře. Co to je dospělí ve víře? Já se tomu vrátíme. Ne ovšem moudrosti tohoto věku, či vládců tohoto věku, spějících k záhubě, nýbrž moudrosti Boží, skryté v tajemství, kterou Bůh od věčnosti, poslouchejte dobře další, dobrý špek, kterou Bůh určil pro naše, poslouchej dobře, pro naše oslavení. No to je bomba. To jsou dvě místa, které jsem nerozuměl roky. Já jsem je četl, jo, a nerozuměl jsem tomu, co znamená dospělý ve víře. A tady, když Bůh, vždycky jsem říkal, určil, vždycky se říká, hlavně v tradiční církvi, že sláva patří Bohu a fakt patří. A tak jak je to tady napsané tady, že tady je napsané, že Bůh od věčnosti určil pro naše, to znamená pro tvoje i moje oslavení. Co to je, jak to vlastně, tak to si Bible si odpově nebo co? Nemá se nikdy dopově. A to je dobré, jako dobré, normální
říct, pane, já to fakt nerozumím. Otevři mi to, já to fakt nechápu, co to má znamená. Dospělí ve víře. Lidi, to je dobrá věc, to je dobrý výraz, jako ten se jim pozděju. Roky se tomu nerozumím, co to má znamená. Kdo je z nás dospělý ve víře? Protože víte, Bible, tomu se říká, to je úplně zvlášť kázání, Bible rozlišuje 3 druhy v podstatě křesťanů ve 3 státích a o tom se teďka nebudeme bavit, o starcích, o mládencích, o dětech se teďka nebudeme bavit. Jedno je jasný, že dospělý víře je ten člověk, který skutečně úplně to přijmeš a úplně to jako normálně skutečně součást svého já, je to tvůj životní styl a ty skutečně to, co říká Bible, začínáš realizovat, aplikovat jinými slovy ve svém životě. To znamená, že ty na tom fakt stojíš, to je právě, tak se týká uzdravení, tak se týká všeho, to je jedno týká čehokoliv, že v podstatě ty začínáš růst a začínáš pomalu a jistě stoupat po pomyslném žebříčku duchovním, kdy normálně, že ty tomu začínáš rozumět a čím víc Bůh skrze slovo, ty tomu začínáš chápat, on ti dává jako kdyby víc, on ti dává pořád stejně. Ale ty se ti začíná otvírat tvůj duchovní zrak a ty najednou, jak naše neninka je taky malinka, že? Teďka je to prdík, teďka ještě potřebuje maximálně 100% péči od maminky, a hlavně od maminky samozřejmě, že a my ostatní pomáháme, ale že bude 15, že bude 17, už maminku tak potřeba nebude, že? Protože už pomyslně poroste. A tak je to i v duchu. Teďka, když si normálně, jak to říká na jiném místě Pavel, já se vás krmím jenom mlíkem, taky v Korinském tady říká, já se vás krmím, a nemohli jste nic jiného přímo, proč? To je dospělí víře. Byli to mimina duchovní. Když jsi mimino duchovní, tak já ti budu vykládat, jak se máš dostat k božímu uzdravení, když ty nejsi schopná zvládnout ani ty obecně o ty to prvopočátek, co vlastně jsi v Kristu, co vlastně máš v Kristu. Co říká Bible, že jsi v Kristu. Když to ty věci nejsi schopná zvládnout, my nemůžeme být dál. Že jsi mimino. Duchovní myslím, když můžeš být třeba 50. A tak je to normálně, tak je to tady toto. Že v podstatě, koho my učíme, koho já, třeba teďka jsem mluvil o tom uzdravení a tak dále. Předpoklad je ten, že už jsme ty základní věci, jsme do sebe, do našeho ducha jsme je vstřebali a normálně můžeš jít dál. To znamená, že ty si přijmula jako životní styl Boží slovo a ty po tom Božím slově se špláš dalším a dalším a dalším a dál pomyslným žebříčku, když pořád máš vyšší a vyšší požehnání z čeho? Z nebe. Ne, že by ty nebo já nebo kdo z nás byl dobrý. Tak, ne. My jsme všichni v očích Kristových spravedliví, skrze tvoji víru, skrze tvoje vyznání. Když je někdo spravedlivý, to znamená, že Bůh se tě snaží dát co nejvíc. Haleluja. On ti žehná, jak může, maximálně ti žehná. Haleluja. A jenom tvoje a moje věc. To je ta dospělost ve víře. Jenom tvoje a moje věc. Co ty si z toho dokážeš žít. A vezmeš si to, protože normálně Bůh pozor, nedělá rozdíl mezi tebou, mnou a Hegnem. Pozor, proč ten Hegel měl tvoje, to nemám? Protože jsi to nevzal. Ale Bůh to má pro tebe připravené. Zdenda nemá protekci u něho a já, jako jo, Zdenda, jak to, že má to a já to nemám. A protože on si to bere. Haleluja. Všecko je o tom, že to je úplně jedno. Tady jde o to, že když je člověk dospělý ve víře, to znamená, že když ty jsi miminko, tak nejsi schopná, ale pořád se mu, ale jako má naše neninka, že musí pomaloučku se učit, od malinko, to znamená, se učit, aby vůbec zvládla pití, pak se bude učit chodit, pak se bude učit mluvit a tak dále, postupně. Asi těžko, když je teďka malá tam v kočárku, ji posadím tam zapasat tam řídí. No a tak to děláme, a tak to dělají křesťané. Oni normálně, to je přesné. Oni normálně jsou mimina, vůbec nechápou ty souvislosti a za pár